Ahoj všichni, tady jsem vás CityMan a vítám vás u dalšího dílu z Anno 1404 a z našeho města Old York, které, jak můžete vidět, se pomalu začíná rozrůstat a patriciáti se pomalu přistěhovávají. Tady zrovna jeden jde. Ano, pěkně se nese. A my pro patriciáty budeme samozřejmě muset zařídit pár důležitých věcí, které budou potřebovat pro jejich život tady v našem městě. Takže určitě to bude chleba, určitě to bude pivo. A určitě to bude kostel a určitě to budou kožené vesty, takže všechno tohle to budeme muset zařídit, tady to budeme muset zase doplnit. A já už teď pomalu začínám přemýšlet safra. Tady zase trošičku kouří slze, myslím si, že tak do 10 sekund to začne hořet asi. Já bohužel nemám ještě hasicí stanici, takže to bude možná ještě trochu problém. Ale koukněte se, jak to krásně vypadá, tyhle ty budovy jsou prostě úplně nádherný. Mně se to už strašně líbí, už to prostě vypadá fakt úplně středověk, ty úplně na vás dejchá z našeho města Old York. A výborně, další budova. A my už teda, já už nebudu zdržovat a pustíme se do toho, já zkusím teda najít někoho, kdo by, jo, mimochodem, já teď nevím, mám tady s někým, obchodní smlouvu mám s tím, že jo, s tady tím člověkem a to znamená, že od něj bychom možná mohli něco koupit. Ale nevím teda úplně co. Takže, wow, výborně. Takže se koukneme, co tady pro nás, no. Provazy, to není úplně špatný. Na druhou stranu já bych spíš potřeboval ty sazenice stejně, nebo no, to koupím jenom třeba u těle těch lidí jako u Lorda Richarda, že jo? Semena bylin, to budeme potřebovat, ale já bych potřeboval ty. Zkusíme benátky. Kde je ta hlavní, tohleto? Já. Letí ty informátor. Tak se na to podíváme, ty kráso, a ono to tady asi nebude. Wow, všichni jedete. To tady koukám, tak bude to asi menší problém. Já zkusím to za 250 zlatých přeházet, ale myslím si, že... Fire is devastating your city. Ups. To bude asi trošku problém. To bude asi menší problém, když se mi tohle odemkne. No, tak to bude hodně zajímavé, přátelé, protože my nemáme ty sazenice. Já mám nějaký úkol a vůbec ho neplním. Ups. Počkat, asi musím jenom připomenout. Je někdo hledán, doručte jeden mnich. Mnich. Safra, tady nám to trochu hoří. Jenom malinko. Mnich. Jo, možná už nyní vidíte a boucháte do svých monitorů. Bohužel já jsem trochu slepej, takže... A občas je jakoby, že jo, zvýrazněnej kolem dokola takovou modrou září, jako kdyby magic. On tady někde bude, ty jo. Ale kde? Kde jsi? Safra, musíme ho najít. Někde bude, on tady někde bude. A uhasili to. Já vám věřil, lidi. Já vám věřil. No. Tak to bude možná trochu problém. Tady je těch lidiček strašně moc, takže... No. Přátelé, já to asi v aktuální chvíli trochu vzdávám. Ne, to je patriciát. Já to asi trochu vzdávám.
přitom si sice děláme takové menší overview našeho města, ale já ho prostě nevidím. Když bychom za to dostali docela pěkný peníze, myslím si, že nabídí, jo, 1663. Já jsem strčil na tebe první. No já jsem strčil na tebe. I ode mě. Au. Tak to trochu bolelo. Tak čau. Sejdeme se zase zítra, jo? To bylo hustý. Safra. Já fakt nevidím. Tyjo, tady zase tyjo, taky někdo na někoho útočí, tyjo. Lidi, dobrý. Nebudu zdržovat. Abychom něco dělali, bohužel teda... No nevím, no snad toho mnicha ještě... Časem teda tady někde objevím, teda nevím kde, ale doufujeme, že to bude co nejdřív. Dobře. Takže přátelé... Přátelé, my teda musíme ještě zkusit... Tady toho pána, ale... That you will succeed in this matter. To je špatný. No tak zatím teda zkusíme splnit, co jsme tam měli. Měli jsme tam, že potřebujeme, jo tady z toho se taky začíná nějak trochu kouřit. Začíná to tady být hodně zajímavý. Tu víru, že kostel. Já ještě nemůžu kostel, potřebuji 510 patriciátů. Safra. Mlín, pekárna, zbrojírna. To by musel být špatný, ta zbrojírna. Člověk nikdy neví. Se usadil na ostrově. Tyvo, mi to tady všechno zabere. Musíme, víte co lidi, musíme obsadit aspoň jeden ostrov. Prostě ho jenom zabrat. Protože... by nám ho mohl zabrat někdo jiný a to by bylo špatný. A já musím... Aha, jo jasně, to jsou ty akcie, To bude ještě zajímavý. Ale já bych strašně rád... Safra, kde je ta naše loď? Loď! Tohle je ta naše a tady. Takže musíme naložit ale nějaký základní věci, co se týče dřeva a takových věcí, aby se tam mohl vytvořit ten, že jo. Safra, kde je tady? Rychle jedem. A jaký ostrov bychom si možná mohli to, je ten, že když nenajdeme ty semena, takže bychom mohli najít ten ostrov, ve kterém se dá pěstovat. Třeba tady ten. Ve skutečnosti vypadá hodně... Wow. Sopka, ten vypadá docela pěkně, tenhle ten ostrov. Toho místa ale na pěstování zde fakt moc není, teda abych pravdu řekl, spíš je to natěžení. A dá se tady pěstovat? Obilí, přátelé, obilí. Budeme potřebovat lodě, no. Tady to je klasik ostrov, co tady nahoře. Tady by to taky šlo. Že jsme měli takový malý kolonizační ostrůvek, víte co, na kterém bychom pěstovali. Obilí. A další věci, že jo, budeme potřebovat ještě byliny a... Já si tady jenom otevřu, jak to vypadá s tím. To tisíc, to je dobrý. Tak, takže já bych bral asi tenhle ten ostrov, no jo, on je strašně daleko. Zase on tenhle ten s tou sopkou vypadá dost brutálně, co říkáte? Ten je fakt super. A já teda přemýšlím... Ups. Takže... Jo, dobře, zkusíme tam ten ostrov, tam vypadá docela pěkně. Ups, menší lak. A naložíme tam teda nějaký dřevo. 20 bude stačit. Lupneme tam ještě nějaký nástroje. Rovnou tam hodíme nějaký ryby ještě, no nevím, budou nám k něčemu ryby. No, dobrý, když tak to tam něco... povytvoříme, no a jdeme se usadit na ten ostrov. Jo, vypadá docela dobře, sice ale fakt toho místa tady moc není, no. Uvidíme. Je to challenge, přátelé. Tak, usadíme se přesně tady z té strany, protože máme blíž, že jo. Jo. Tak, těch baráků, ale tady fakt hodně začíná se trošičku jako...
nebejt v dobrém stavu, takže já myslím, že je na čase postavit tesařův dům, který nám bude opravovat naše budovy, a já teď fakt nevím, kam ho postavit. Sem? Dáme ho sem? Šup. Tak, aj, je to. Tak. Ano, děkuji. Tak, a teď už pan tesař běží a jde opravit domy, které zasáhly v saze. A my teda se pokusíme vyřešit ten chleba. Chleba. No, vidíte to, všichni se obsazují na ostrovech, já bych strašně rád. Kde ta naše loď? Výborně, už je tady. Jo. A je to tam. A, výborně, prodali jsme 5 tun dřeva. Hele, akcie, to je dobré. Rada našeho města. Aktivizace klíče od města není potřeba. 3000 město vlčí doby. Alianční smlouvu. Jdeme, bereme ho, on je nás hodnej. Ano, řekl. -3 tuny. Ano, přesně tak. Je taková klidná hra, všichni jsou tady na vás hodný, ne? Jako byste si tam jako dali nějaký tvrdý hráči, kteří potom na vás zaútočili, protože jste byli pomalí, ale tady to je prostě krásně, relax. Nádhera. Safra, ono by se to kamení docela hodilo, co? Tak já dojedu ještě pro to kamení. Brána, já chci tohle postavit. Kam s tím? Jo, počkat, to je... Vyžaduje železo, produkuje zbraně. Máme tady železo, že jo? Šup. Tady máme železo, ne? Nebo ne? Nebo si to pletu s něčím? Máme tady, ne, železná ruda. Počkat, a tohle to vyrábí teda co? Železo, no jasně, že to vyrábí železo, ale já mám takový ponětí, že budeme potřebovat asi... Můžeme potřebovat asi ještě jednu tuhletu budovu, aby se nám toto... Že brák vás žádá, abyste ho... Jeho spolu nechal bych ještě... O, tyho roku, armíte to, až uvedá, mám zaplatit 5000. Já vím, že z toho patriciáti nebudu asi moc nadšený, ale tak já jsem hodnej. A postavím pro vás baráček. Myslím, že jo. Že jo, chudobinec. Tak počkat, kam ho postavíme? Kam s ním? To bude trochu problém. Ale třeba tady někam, že jsme ho dali, takhle. Nebo tady na druhou stranu, nebo sem, nebo... My jsme probourali tady ty dva baráky a dali ho sem, takhle. To by docela šlo, ne? Nebo zbůra tady ten jeden barák. To by docela šlo. Šup. Tak. A je to tam. Tak. Jo, už se tam, už něco tam mají uvařeného, nějaký jídlo v kotlích. A my teda se jdeme podívat naspátek na náš ostrov, který je již osídlen, a počkat, ne, nejdeme se tam ještě podívat, protože jsem ještě nenaložil ty věci, které jsem potřeboval, a
těma věcma jsou ten kámen, aby jsme mohli tam rozšířit to skladiště a možná jsem mohl vzít ještě nějaký dřevo. No, dobrý, neřešme to. Je to tam s tím dřevem ještě nějak povyřeším. Bratr Hilarius pro nás má ale velice zajímavou věc, jak na to koukám, protože nám tady nabízí pivo. To bychom mohli patriciátům aspoň na chvilku koupit, co vy na to, aby byli šťastnější. One more sip for the road. Tak jo, koupí nějaký pivčo. A pro naše milé patriciáty a kde to máme? Velká loděnice. To už by bylo taky docela dobře na čase. A jak to vypadá teda s těma zbraněma? Já bych teda postavil ještě jeden tenhle ten barák, tu slévárnu. Protože jako těch je to tam docela dost. Jo, no jo, dítě, já vlastně můžu rozšířit, ale potřebuju k tomu ty, že jo? Kde to tady je? To je ten, ne, to není lák, že jo, to jsou... Co to je? Já už jsem to fakt dlouho nehrál, takže já už si to moc nepamatuju. Co je tamhle to dole, je to vpravo dole? To je... já bych to viděl. Safra, to je tohleto, to je tohleto. Sklo, my potřebujeme sklo a safra. Sklo, ale to teď ještě nemůžeme, že jo, vyrábět, ne? Sklo si vyrábí, že jo? Počkat. Jo, ta víc skla, takže to ještě nemůžeme, tak na to si ještě počkáme, ale... Ale možná bych postavil ještě jeden ten. Tyjo, ale on tam toho železa má tunu. Tak to je v pohodě. Už nám vyrábí zbraně. Musíme prostě, jako naše město bude muset být připraveno prostě na všechno, no. Kdyby se jako náhodou něco stalo, člověk nikdy není, neví. Use the building plans I gave you to settle in southern regions. Pa. Here, you're good. A přišlo nám pivo. Přišlo nám pivo, přátelé. Přišlo nám pivo a to znamená, že by se mělo začít tohleto doplňovat. Jo, to je super. Takže nám teď patriciáti začnou trošičku přidávat peněz. A já bych strašně rád, kdyby se nám podařil ještě ten chleba. Ještě v dnešním díle podařil ten chleba. Možná to bude malinko delší, pro vás to bude malinko delší, protože já jsem chvilku hledal toho mnicha. Nenašel samozřejmě. Tak, jdeme na to. Šup. Vylepšeno. A teď teda to tady začneme nějak kolonizovat. Takže. An island was settled by another player. Šup. 3 ze 3, jo. No to víc nechce, jo. No dobře, tak jo. Takhle, docela zajímavá věc, na kterou bych se chtěl vás, kteří hrajete Anno 1404, zeptat. Když tady dám vlastně jedno pole navíc z toho maximum 3 ze 3, pomůže mi to k něčemu nebo mi to nepomůže? To je docela takový jako, jak jsem na tím jako vždycky přemýšlel, že OK, no tak tam dám maximum, ale ono tam jde právě přidat, že jo, ještě to, že si tady můžete dát ještě další pole, že? Tak nevím, jestli už je to z toho vzhledového hlediska, nebo to má nějaký účel. Tak, natáhneme to sem. A... tohle to bychom měli. Oh, už tam to tam pěkně roste, podívejte se na to. Nádhera. Nová nastupnická práva, díky šibrankům jste získal občanství. Jasně. The captain may only have one eye. But I think he can steer a steady course. Jasně, takže my když máme jo s ním tu smlouvu, tak vlastně on objevuje ty ostrovy a my taky víme. Tak to je super. To je super. A player has opened Ups, a new land. Ty kráso, ten jede. No. Tak jo.
Takže tady už nám to produkuje obilí, tak super, tak to jsem rád. Přemýšlím, že sem dovezu stejně ještě víc kamenů, abych tady mohl udělat normální cesty, že jo, protože ty prašní jsou přece jenom fakt pomalý. Budeme potřebovat mlýn. Ale na to, abychom potřebovali mlýn, bychom potřebovali tady dřevo. Takže, no, OK, teď jsme ho prodali. Ale já myslím, že tam ještě nějaký zůstane, takže se tam koukneme a zkusíme nějaký přivést. Kolik tam máme? O, 50, tyjo, v pohodě, všechno v pořádku. Tak, město vypadá v pohodě. V pořádku je všechno a to je hlavní, protože my budeme potřebovat tady to ještě. Ale jo, vypadá to, že to běží. Vypadá to, že to běží, přátelé. Vypadá to, že jo, že to je všechno v pohodě. Nástroje se nám teda vyrábí, jestli jsem to dobře pochopil. Jo. Jo. Pohoda. Pohoda. Tak, no, vydláždit celý naše město ještě bude jako docela dost kamene. Tak, a já bych, co bych udělal? 26 kamene. Za jak dlouho od tebe budu moct koupit další kamen? Kámen? Jak dlouho mu to bude trvat, než tam dojede? Spatřená písečná bouře. Dobrý, jen tak to není u mě. Tak jo, v pohodě. Dramatická hudba, hodně dobrá dramatická hudba. Městské hradby. Já bych chtěl tady někde postavit tu bránu, jenomže ona je blbá v tom, že ona má vlastně jenom průchod jakoby jakoby jednu část té cesty, jestli jsem vám to správně vysvětlil, jakoby, že nemůže být třípruhová, ale může být jenom jednopruhová. Což je takový detail, ale to nevadí, já to tady upravím a možná, že bychom si tady to mohli i klidně postavit. Musí být špatný nápad, kolik to stojí? 26 kamen. OK, takže až nám to přijde, tak bychom to možná mohli postavit. To by možná tady bylo docela pěkný, co? Ale hlavně by se to sem aspoň trochu vešlo teda. Otočit. Safra, no to vychází 2. To je špatný. To budu muset nějak udělat, aby to vypadalo pěkně, no. Kdyby to bylo tady na té straně, tak si stěžovat nebudu, no. Protože tady to mám na 3. Tady by to vyšlo pěkně do prostředka, no. Jenže bohužel. Tak já to otočím a dám to asi takhle. Nebude to vypadat úplně pěkně, ale tak co se dá dělat? Je to tady, přátelé, je to tady. OK. Nedáme to blíž, tady to bude maximum. Jo, ale stavební oblast je zablokována. Takže to bude muset být stejně trochu dál. You have been chosen to represent the empire's interests. 5 trosečníků, to bychom mohli. Zachráníme trosečníky, půjde to tam teď? Nepůjde. Co mi tam vadí? Já myslím, že tam možná, buď mi tam vadí ten barák teda. A nebo to, že tam nemám natáhlou. Já teď vůbec nevím, já jsem to stavil fakt strašně dávno. Safra. Prostě tady zbouráme úplně všechno. Teď? Jo, teď to jde. Takže to tam dělá ta. OK. Takže, up. Ta-ta-da-da, naše první oficiální brána do města je tady, přátelé. A my se jdeme do toho pustit, jdeme tady jenom.
Tak, pěkně to tady vydláždíme, aby to tady vypadalo pěkně. Aspoň u té brány, takhle, výborně, výborně, já myslím, že dobrý, ne? Jo, super, super, to vypadá fakt dost dobře. Ještě bych sem dal teda nějaký hradby. I fear you have underestimated this matter. Já vím, to se mi nepovedlo. Tam to píše žlutě, takže to už tam nepůjde, nebo... Nebo co to je vlastně? Jo, to je hustý, to je hustý, to je hustý, já asi vím, co mi to chce ukázat. Počkat. Ne, necháme to takhle, to je dobrý. To bude v pohodě, ale jako musím uznat, že toho kamene se ztratilo docela hodně teda. Tak jo, tak to bychom měli. Já se ještě kouknu, jak to vypadá tady. Já bych potřeboval, jo, já jsem si chtěl vlastně přivést to dřevo. Já mám šup. Tyjo, tam hodí úplně všechno. To jsem nechtěl. Bude stačit 40? 40 bude stačit. Tak, a jedem. Přivezem to sem. Tady začneme stavět. Proč se to jmenuje Vlčí doupě? Jak se to bude jmenovat? Jak se to bude jmenovat? Bylo by dobrý využít nějaký... Já vím. Bylo by dobrý využít nějaký jméno... Tady s tím. No, ale... Víte co? Aby jsme vás zase trochu zapojili. Tak to nechám tentokrát zase na vás. Takže vyberte jméno pro... Tady ten náš krásný. Tady nebudeme stavět úplně město. Tady budeme mít jenom ty... Jenom ty pole a tohleto a bude se tady produkovat. Bude se tady těžit, protože už to tady vidím, že tady tak jako něco máme, že nalazí ještě kameny. Tak vyberte nějaký pěkný jméno, nechám to na vás, pište do komentářů a... Tak. Dám to tam, uvidím, co to bude dělat, jestli to k něčemu bude dobrý, to nevím. Kolik máme tam toho kamene? 8. Oh, automatické ukládání. Přátelé, automatické ukládání. Tak chviličku počkáme. To znamená, že hrajeme už dlouho. Ale já myslím, že vám to vůbec nevadí. Game saved. No, nežere to zase tolik. Spíš ta brána. Takže tam, kde mi to svítí žlutě, tam to jako ještě jde stavět, jo. Aha, epické. Tak to chápu, OK. Dobře, ale skrz tohle to snad neprojdou, ne? Kdyby jako náhodou něco se stalo, víte co? Člověk nikdy neví. A myslím si, že... Musíme prostě naše město uchránit, kdyby se jako něco stalo. Pak člověk nikdy neví. Hlídková věž, to 20 kamene, jo. Jaký hlídkový věže bychom sem taky mohli dát, že jo, aby to vypadalo pěkně. Tady takhle, že jo, po těch hradbách, jo, to bude super. To bude super. Tak jo, hodíme tam to dřevo a... Jdeme na mlýn a... Šup. Tak, tady dáme mlýn a potřebujeme potom ještě pekárnu. A na to jsem si nevzal zase šutr, takže budeme muset pro kámen. Bych ho tady mohl klidně těžit, no ale to se mi zatím ještě nevyplatí. Zatím to nemám ještě v plánu, ale možná do budoucnosti. Tak, dojedeme ještě pro ten kámen.
A bude to. Tak jo, pivo zatím drží. Tak to je v pohodě, to jsem rád. Ještě bychom od něj mohli nějaký pivo koupit, co? 78 zlatých, ty. Nebo bychom od někoho mohli kupovat pivo, to jde taky, ale je to trochu finančně náročný zase, no. Když to vyrábíte sami, tak já nevím, že jo. Tak to vyjde na líp, ne? Tak určitě. Safra, jsem zapomněl na ty trosečníky. Kde mám loď? Potřebujeme počkat, já chci svoji rychlou loď. Je moje rychlá loď. Tady. Jsem na ně úplně zapomněl. Rychle musíme dojet pro trosečníky. Co za to dostaneme vůbec? Sůl. A 56. No, dobře. Ale jo, brána je super. Brána je super, fakt se mi to líbí. Je to pěkné, je to pěkné. Takže. Já se kouknu. OK. Takže tam musíme hodit nějaký shooter. 12. Budeme stačit 12. Kolik jsme tam říkali, že musí stát ta pekárna. Pekárna, jo, dobrý, pohodě, to je za 5. Dobře, takže jdeme na to. Only the very best sailors have the honor of serving in the Oriental trading fleet. Já tady jezdím trochu zmateně, za což se vám teda omlouvám, protože jak říkám, já jsem to fakt dlouho nehrál. Takže já si na to musím zase trochu zvyknout, že jsou tady nějaký věci, které já už prostě si moc nepamatuju. Takže chvilku asi bude trvat, než se to zase zajedu, ale doufám, že vám to nevadí nějak extrémně. Safra. To železa už tam tolik není, jako tam bylo předtím. To není dobrý. Já nevím co lidi, postavíme ještě jeden? Ještě jednu tu slajvárnu, že bychom postavili? No já úplně nevím, já se trochu bojím. Abych zase potom neměl nedostatek, no. No uvidíme, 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 uvidíme. Samozřejmě pokud máte nějaké dobré rady, tak jsem s nima. Do komentářů, a nezapomeňte, nezapomeňte. Tady na ten náš ostrov, jak ho pojmenujem. Je to ve vašich rukou. Tak přijde naše loď. Rychle to vyložíme a máme to. Šup. Tak. Pekárna. Ups. A je to tam. Pekárna je tam, přátelé. A já myslím, že za chviličku začneme produkovat chleba. Už se na to strašně těším. Tak jo, přátelé, já vám děkuji, že jste shlédli dnešní díl. Já tady ještě naložím trosečníky a budu se těšit zase příště. Pojďte na loď! U dalšího dílu z Anno 1404 a z města Old York. Už se to tady začíná blejskat na hodně zajímavý časy. Tak uvidíme, jak to všechno dopadne. Tak jo, mějte se pěkně. A zase příště ve středověku. Tak ahoj!